Šestá základní škola v Chebu na dnešní den připravila speciální akci Den otevřených dveří. Proč by se rodiče měli vydat právě na takovou akci? Za mě Den otevřených dveří je možnost, jak načíst tu školu, jaká je tam kultura, jak se tam ty děti vzdělávají, jaké tam je prostředí, jak jsou tam učitele. Je to den, kdy tady sdílíme s dětmi, s žáky, ale především s novými budoucími prvňáčky. Rodiče se u nás můžou doptat, na co chtějí, jak tady vzděláváme, jaké metody, formy, výuky se používají, ale především je to pro nás hezký den, který strávíme spolu. Co bylo pro rodiče a děti právě na dnešní den připraveno? My jsme vzali náš Den otevřených dveří trošku netradičně, protože se nám blíží Velikonoce, tak jsme k tomu uspořádali velikonoční jarmark. Můžou si zde děti namalovat vajíčko, protože jsme i ekoškola, takže jsme předvypěstovali nějaké rostinky, které si můžete u nás dneska odníst. No, samozřejmě něco zdravého k snědku také. Uvidíte i spoustu věcí k ekologii, to znamená, jak se chovat k přírodě, jak šetřit tu naši planetu. No a samozřejmě nemůže tady chybět ani městská policie, protože bezpečnost je na naší škole na prvním místě. Štěpánka Černá je nejen ředitelkou této školy, ale také radní města Cheb pro oblast školství. Jak je to s letošními zápisy? Jak je to s kapacitou chebských škol? Zápisy se nám blíží, v dubnu od 16. se spustí vlastní zápisy. Už nyní můžou rodiče budoucích prvňáčků používat na portálu zápisy.cz přihlašování na různé chebské školy a rezervovat si tam časy, aby nemuseli čekat. U nás v Chebu nemáme problém s kapacitou, všechny chebské školy nejsou plně obsazeny, takže se nemusíte bát, že se nedostanete. Možná ne na tu vaši vysněnou školu, ale určitě v Chebu místo pro vás vždycky bude. A něco, co také možná rodiče řeší. Jsou jejich děti zralé a připravené na to jít do školy? Hodně nám usnadňují vstup do školy mateřské školy, kdy vlastně poslední ročník je povinný a ty děti dostávají základní návyky už ve školce, což nám pomáhá. Nicméně dítě, pokud mají do školy, musí být zralé, jak po fyzické, tak psychické stránce. A to my při zápisech zjišťujeme různými zralostními testy, pohovory a povídáním si s žáky. Pokud máme podezření, že to dítě opravdu není ještě úplně vyvinuté na to, aby vstoupilo do školy, pak doporučujeme vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně. Ale myslím si, že většina dětí je zralá v těch 6 letech do školy jít a mnohdy vídáme, že je to pohodlnost rodičů, aby děti do školy zatím ještě nedávali. Já věřím, že když uvidí školu, která se o ty děti postará, takže aby neměli strach. Tohle ale nebyla jediná akce, kde se rodiče mohou seznámit s tím, jak škola funguje. Jaké jsou ty další? Já bych vás velmi ráda pozvala na akci, jak se učí v Chebu. Je to akce, kterou jsme se rozhodli už loni uspořádat poprvé, protože si myslíme, že tam dostanou rodiče ucelený pohled na všechny naše školy a školské zařízení. Můžou se tam popovídat s pedagogy, zjistit, co by je nadchlo a samozřejmě tam budou odborné besedy, kde právě se bude rozebírat školní zralost a můžou se našich pedagogů doptat, co to všechno obnáší a co ještě můžou udělat pro to, aby v září to dítě bylo připravené do školy. No a my se na vás budeme těšit 9. dubna od 15.30 v KC Svoboda. Z Chebu pro MBTV David Petřík.